To jdem přeparkovat, jo. No. Sezení moc hezký teda. Tak si jdeme sednout a jdem to trošku nastartovat. No je to moderní auto teda. Jo. Tak. No jo. Ale maká to. Ještě ručka, kámo. Asi voda není. Asi není voda. No jo. Nevadí, ale dobrý auto. Ta klika je taky good.